Den věnovaný sociálním službám, včetně prezentace a ukázek jednotlivých poskytovatelů ve městě, připravili organizátoři na prostranství před kulturním domem v pátek 19. května. Odpolední akci doplnil doprovodný program v podání školních kapel a finalistů soutěže Koprstar. V letošním roce se prezentovalo 25 organizací poskytující v Kopřivnici, případně jejím občanům, sociální služby. Jednotliví zástupci odpovídali všem zájemcům na různé dotazy a přiblížili více své nabízené aktivity. A to je především cílem akce, aby si lidé snadno našli cestu k informacím a dostali jich co nejvíce na jednom místě. Největší podporu a nejvíce financí město vynakládá na sociální služby prostřednictvím svého střediska sociálních služeb. Poprvé se na akci prezentovala Armáda spásy, která od začátku letošního roku provozuje klub Kamarád a premiéru měla i krajská hygienická stanice. Nechyběla tradiční soutěž pro děti Víte, kde a jak pomáháme, ve které účastníci sbírali razítka do hrací karty, když u poskytovatelů splnili připravené úkoly. Vyplněnou kartu pak vyměnili za odměnu. O příjemnou atmosféru se postarala především školní kapela Ogaba ze základní školy Emila Zátopka pod vedením Evy Nedialkové. S nimi se na pódiu vystřídali další dvě školní kapely, a to ze svaté Zdislavy pod vedením Heleny Obadalové a 17. listopadu, kterou má na starosti Martin Galia. Nechyběli ani finalisté pěvecké soutěže Koprstar, kteří uspěli v letošním a předchozím roce.